Horizon do levé 1 a 50 brzda pravá 3 neka do levé 6 za balík. Pravá 3 neka do levé 6 za balík. 50. Levá 4 na most. Levá 4 na most. 50. Pravá 2 do levé 6 za balík. Pravá 2 do levé 6 za balík. Pěkně. 50 brzda pravá 3 neka do levé 6 za balík. A 50 levá 4 na most. A 50 brzda pravá 2 do levé 6 za balík úzká. 50. 50 pravá 4 nekat. Pravá 4 nekat. Do levé 2. A do pravé 3. A do pravé 3. Do pravé 3. 2. 150. Levá 3. Nekat. 150. Levá 3. Nekat. Levá 3. Nekat. 50. Pravá 2. Levá 2. Pravá 2. Levá 2. Do levé 2. Přes horizont. Do levé 2. Přes horizont. A 150. Brzdička pravá 3. 150. Brzdička pravá 3. 150. Brzdička pravá 3. 150 brzdička pravá 3 a 100 levá 3 nekat, 100 levá 3 nekat, 50 levá 3 na most, 50 levá 3 na most, do levé 2 horizont full, do levé 2 horizont full a 100 pravá 2, pravá 2, do pravé 2 3, pravá 2, do pravé 2 3, 50 pravá 3 nekat, pravá 3 nekat, do levé 2, do levé 2 a do pravé 2 a 50 levá 2 3 50 levá 2 3 a 50 levá 3 50 levá 3 do pravé 4 nekat do pravé 4 nekat a do levé 2 do levé 2 do levé 2 a pravá 2 a levá 3 pozor levá 3 pozor 150 levá 2 levá 2 doprava 2 přes horizont nekat, doprava 2 přes horizont nekat, 200 levá 2, 200 levá 2 a 50 pravá 3 nekat, pozor, 50 pravá 3 nekat, pozor, do levé 3 nekat, pozor, do levé 3 nekat, levá 3 nekat, doprava 2 levé 2, pravá 2 levá 2, 150 pravá 1, 150 pravá 1 a 100 pravá 2, 100 pravá 2 a 200 brzda retarder zleva. 200 brzda retarder zleva. 50. 50 pravá 2 3 na most dlouhá. Pravá 2 3 na most dlouhá. A 200 brzda levá 3 nekat. 200, brzda levá 3 nekat. Levá 3 nekat. Dopravé 2 3 nekat. Dopravé 2 3 nekat. A 150, brzda levá 3 4 nekat. 150, brzda levá 3 4 nekat. Dopravé 2. Levá 3 4 nekat. Dopravé 2. A 250, brzda retarder zleva. Zleva bude retarder. A 50. Pravá 2, 50, pravá 2, do levé 2. Pravá 2, do levé 2. A 100, brzda pravá 1, do levé 6, nekat. Brzda pravá 1, do levé 6, nekat. A do pravé 6, nekat. Do pravé 6, nekat. 150, pravá 2, nekat. 50, levá 2. Do pravé 2, levá 2. Do pravé 2 a 150 brzda retarder zleva. Zleva retarder. Dvěstě, pravá 2. Pravá 2 a 50 pravá 2 přes horizont. 50 pravá 2 přes horizont, 200. 200 levá 2. 200 levá 2 a 150 levá 2 dlouhá. Do levé 2, 3, levá 2 dlouhá,
do levé 2-3 a do pravé 2-3 přes horizont nekat. Pravá 2-3 přes horizont nekat. Dobrý. První etapa. Dobrý, děkuju. Teď to dalo jináč, viď? Jo. Je to čím dál tím lepší. Ale jak to říkáš? Je to lepší, ale ty časy tam nejsou. Ale zážitek je, ale to ne.